Na Komenském náměstí v Jičíně se otevřel nový obchod s chovatelskými potřebami. A co Bonny Pet nabízí? Pojďte se s námi podívat. Proč jste se rozhodli věnovat chovatelským potřebám? Chtěli jsme, aby naše práce se stala naším koníčkem, takže jsme se rozhodli otevřít svůj vlastní obchod chovatelských potřeb. Můžete nabídnout něco speciálního, co jinde nenajdeme? Najdete u nás ručně šité opojky s vlastním designem a bezpečností s ponou. Nabízíme také krmivo Miglior Professional, prémiové krmivo z Itálie bez konzervantů a barviv, tudíž i má mimořádnou chuť a je lehce stravitelné. Konzervy a kapsičky jsou výhradně z čerstvého masa, připravované v páře. Nabízíte také akční zboží a nějaký věrnostní program? Určitě se tady nějaké zboží akční najde a máme věrnostní program na super prémiová krmiva. Jste obchod zaměřen jenom pro pejsky a pro kočky? Určitě nemáme obchod jenom pro pejsky a pro kočičky, máme určitě tady široký sortiment i pro ostatní zvířátka. Kde se o vás dozvíme více? Dozvíte se zde tady na našem obchodě anebo na facebookových stránkách chovatelské potřeby Bonny Pet. Maskotem našeho obchodu je papoušek Žako Šedý. A jak mu říkáme? Pratíku. Pratíku. Každý z nás má svůj oblíbený obchod, kde rád nakupuje. Domácí mazlíci by nakupovali určitě v Bonny Petu.